Zkusíme to spolu, Jacku. Levou nohu si dej sem. Tak, tak. Pravou rukou se chyť tady toho lana. Dobře. No, a teď se přitáhni. No vidíš, asi nahoře. Je ta výška. Kdybych natáhl ruku, tak se dotknu oblohy. Drž se dobře, nebo spadneš. Neboj se, nejsem už přece malé dítě. To je plachet kolem názdiku. A každá se nějak jmenuje. Když budeš chtít, naučím tě je všechny znát. Odtud se zdá paluba maličká. Kolem dokola je moře. A moře, nemůžeme se ztratit v takové spoustě vody? Pilgrim je nejlepší plachetnice, na jaké jsem se kdy plavil, říká náš kapitán. Pilgrim? Co to znamená? Poutník. To je ale krásný jméno pro plachetnici. Mohu k vám na kapitánský mostek? Jistě, paní Veldonová. Viděl jste někdy tak krásně modrou oblohu, kapitáne? Nádherné počasí a vy se mračíte, co je s vámi? Tohle počasí není nejvhodnější pro plavbu. Bojím se, abychom se nedostali do bezvětrného pásma. Pořádně bychom se opozdili. Cesta z Nového Zélandu do Ameriky je dlouhá a ne bez nebezpečí. Přece jen jsem vás neměl bez vědomí vašeho manžela brát na palubu. Jak bych to řekl? Cestování na Pilgrimu není zrovna nejpohodlnější. Kapitán. Můj manžel by se přece nerozmýšlel, kdyby měl cestovat na téhle lodi se ženou a dítětem. No to ne, to určitě ne. Pan Weldon zná náš Pilgrim od kotevního lana až po poslední plachtu, jako každý majitel. A přesto vám vidím na očích, že máte obavy. No mám. O vás. Vy, váš synek, paní Weldonová. Můj Jack snáší cestu bezvadně, co nám tady schází. Plavčík Dick se o něj vzorně stará. Doufám, že kvůli němu nezanedbává své povinnosti. No o to nemějte starost, Dick Sent je správný chlapec. Manžel ho chci ještě letos poslat do důstojnické školy. No, jednou bude dělat čest našemu námořnictvu. Podívejte se, paní Weldonová, s jakou jistotou běhá po ráhnech. A u kormidla se chová jako starý námořník. Ten už by dokázal řídit celou loď sám. Diku, dávej pozor, ať Jack nespadne. Bez starostí, kapitáne. Tak se mi zdá, že máte o mého syna větší strach než já, kapitáne, ale když je Jack s Dickem, jsem naprosto klidná. Kolik je ti let, Diku? 15. A kde bydlí tvoje maminka? Nemám maminku, Jacku. Tak tatínek. Nemám ani tatínka. Ty jsi sám na světě. Můj otec i matka je kapitán Hall. Stará se o mě jako o vlastního. A kde bydlíš? Tady, na lodi. To by se mi líbilo, závidím tě. Ale tatínek by mě asi z domu nepustil. Tvůj tatínek Jacku je hodnej pán, ale moc bohatý na to, aby tě nechal bydlet v kajutě. Diku, podívej se dolů napříč. Jak jsou tam dole lidi úplně malincí. Ano. A tamhle leze strýček Benedikt po čtyřech a něco hledá. Odtud vypadá jako jeden z brouků, co má ve své sbírce. Co hledáš po tou lavici, Benedikte? Hmyz, co jiného bych měl hledat než hmyz? To se asi budete muset smířit s tím, že na moři svou sbírku neobohatíte. A proč pak ne, kapitáne? Studoval jsem ve své kajutě exempláře, které vezu z Nového Zélandu do San Franciska a najednou mi přeběhl před očima vzácný, bezkřídlý chvostoskok. Nestačil jsem jej ani pořádně prozkoumat, protože mi zmizel. A teď jsem čirou náhodou objevil další objekt, ale než jsem si přinesl lupu, která je naprosto nezbytná při podrobnějším zkoumání, zmizel taky, že ano. Ano. Co jsem to... No, v podpalubí byste možná našel několik švábů, ale to je hmyz naprosto nezajímavý. Co prosím, nezajímavý? Vy nejste entomolog, pane, že? Je jen v nejvyšší nouzi. Nesmějte se, pane, není totiž čemu. Já vás žádám, abyste neprodleně přistál v San Francisku. Tamní muzeum již čeká na mé příspěvky. No. Budeme se snažit vám vyhovět, pane Benedikte. Děláme, co je v našich silách. Za to vám z celého srdce jménem vědy děkuji. Poroučím se, pane kapitáne, poroučím se. Oběd! Oběd! To malé zpoždění vám vůbec nemám za zlé, kapitáne.
Čas nám utíká, Benedikt nás pobaví, Jack na čerstvém vzduchu pookřeje. Taková příjemná idea. No, tak asi máte pravdu, jenom snad... Ještě pořád vás něco trápí? Oběd! Ten lodní kuchař, Negoro, mi dělá starosti. Nic proti němu nemám, ale přesto se mi nelíbí. Nechtěl bych se s ním dělit to poslední jídlo. Za ta léta, co se plavím po mořích, jsem už potkal nejednoho darebáka. Mrzí mě, že jsem se nestačil zeptat na jeho minulost, když jsem ho přijím. Jste příliš svědomitý, kapitáne, a to vás ctí. Chlapci, chlapci, neslyšeli jste lodní zvon? Oběd čeká, oběd! Musíme jít, Jacku. Mně se nechce. Odtud je vidět tak daleko. Jen poles, poles, podám ti ruku. Prosím tě, ještě ne. Já jsem teď plavčík a musím se dívat na obzor, jestli... Co to tamhle plave, Dicku? Kde? Tamhle, vpředu. No opravdu něco tam... Ale vždyť to je... Vrak po větru! Kupředu pravou stranou! A teď, Jacku, honem dolů. Vrak po větru! Kupředu pravou stranou! Všichni na palubu! Na pravobok! Co to může být? Nějaký opuštěný vor? Možná, že jsou na tom voru trosečníci. No, to se brzy dozvíme. Poslechněte, ale to nejsou trosky voru, to je loď. Převrácená na bok. A nemohlo by to být spíš nějaké mořské zvíř? Těžko, pane Benedikte, je to převrácená loď, jak říkal kapitán. Dokonce vidím, že má měděný kýl. Vidíte, jak se leskne na slunci? Ano, opravdu, máš dobré oči, chlapče. Hojku, kormidlem po větru. Otoč o 90 stupňů. Abychom se k vraku dostali. Rozumím, kapitáne. Slyšíte? Jako by štěkal nějaký pes. Taky něco slyším. Kapitáne, i kdyby ve vraku byl jenom pes, musíme mu pomoci. Ano, ano, zachráníme ho. Já mu dám najíst a bude nás mít rád. Dáte mu polívku. Já se bez ní obejdu, maminko. Boltne, zastavte loď a spusťte malý člun na moře. Ano, pane. Počkej, pejsku, už jedu. Dva muži do člunu k veslům a dále pojedu já a... Kapitáne. A Dixent. Do člunu. Valdek. Loď se jmenuje Valdek. Podívej, Dicku. Tam napředku ta široká trhlina. Tam došlo k nárazu. Ten pes není určitě na palubě sám, pane kapitáne. Jestli někdo tu srážku přežil, zahynul už dávno hladem nebo žízní. No ale přesto se podíváme na palubu. Vy dva, Hoviku a Boltne, zůstanete ve člunu. Já jdu první, jdi za mnou. Opatrně, vrak se může každou chvíli potopit. Nikdo tu není. No, tak jdeme zpátky. Odkud se jen ozývalo to štěkání? Já se ještě podívám do kajuty na přídi. No běž, ale hned se vrať. Kapitáne, tady někdo leží. Lidé, a snad ještě žijí. Už jedou, vracej se. Ano, vidím je. Jacku, vezou psa? Vezou stříčku Benedikte a nějaké lidi. Chudáčci. Žijí, Jacku, zachráníme je. Opatrně je vyzvedněte na palubu. Dejte jim trochu rumu. Co se jim jen mohlo přihodit? No, až budou moci mluvit, tak nám povědí, co se stalo. Pozor. Kde je ten rum? Kde je kuchař Negoro? Ano. To je váš pes, pane. Zavolejte si ho, nebo mě pokouše. Jedeš? Fuj. No tak, pejsku, buď hodný. Negoro, vy znáte toho psa? Ne, nikdy jsem ho neviděl, kapitáne. To je zvláštní. Já bych řekl, že se už někde potkali. Já se jmenuji Tom. To je můj syn Austin a tohle náš společný kamarád Herkules. Má sílu za tři. Dali jsme se najmout jako dělníci na plantáže v Jižní Austrálii a teď, když nám vypršela smlouva, vracíme se do Ameriky. Neutíkáte tedy před otroctvím? Ne, pane, jsme svobodní lidé. Přátelé, i když máte černou kůži,
Rád bych vás ujistil, že jste tu vítáni a že vaše svoboda nebyla dotčena tím, že jste vstoupili na palubu Pilgrimu. Děkujeme vám, pane. Ne, neděkujte, to je samozřejmost. Ne, tak docela, pane. Pro každého to samozřejmost není. No, to máte pravdu. Na některých místech naší země koule pořád zapomínají, že černý člověk je taky člověk. Je to asi tak 10 dnů, bylo to v noci, vrazila do nás jiná loď, spali jsme. A co se stalo s posádkou vaší loď? No, když jsme se mi tři, Tom, já jako Austin a Herkules dostali na palubu Valdeku, už tam nikdo nebyl. 9 dní jsme jedli, co se dalo, jenže pak došla i pitná voda. Ztratili jsme vědomí a vy jste nás zachránili v poslední chvíli. A jak se na palubě objevil pes? Z vyprávění víme, že ho kapitán Valdeku našel před 2 roky na pobřeží západní Afriky, poblíž ústí řeky Konga. Jmenuje se Dingo. Tady na obojku má vyrytá nějaká písmena. Sv. Nikdo z vás neví, komu ten pes patřil? Vzpomínám si, že kapitán Valdeku říkal, že když psa našel, objevil za jeho obojkem lístek. Asi nějaký vzkaz, ale podařilo se mu rozluštit jenom podpis. Jaké jméno bylo na tom lístku? Tuším, že Samuel Vernon, nebo tak nějak. Samuel Vernon? Ano, pane. Chcete říct, že Samuela Vernona znáte, kapitáne? Znám, paní Veldonová. Samuel Vernon je můj přítel, francouzský cestovatel. Před 2 roky odjel do Afriky. A co se stalo s tím vaším přítelem? No, nejsou o něm zprávy. Vůbec žádné zprávy? Naprosto žádné. Vy myslíte, že... Že se Vernonovi nepodařilo dorazit k cíli své cesty. Buď byl uvězněn domorodci, nebo zemřel cestou. A tenhle pes? Pes mu asi patřil. A jestli je můj předpoklad správný, tak byl šťastnější než jeho pán a podařilo se mu vrátit na pobřeží a tam se ho ujal kapitán Valdeku.